Ahoj, vítám vás z 24. dílu z Kerbal Space program Kolonie. Dneska si ukážeme ten velmi zajímavý kontrakt, který se mi strašně líbil, s tím, jak máte zachránit Kerbíka. A poté udělám neskutečnou chybu, přestože moc dobře znám orbitální zákony. Tak jo, jako první bych se chtěl omluvit za to, že je to video docela dlouhý. No a to, co tady vlastně vidíte, tak je raketa X, myslím 2, X2 tuším, ano. Což je taková posílená verze X1 a je to X2B, protože je upravená pro experimentální účely. Takže jo, nezbláznil jsem se s tím boosterem na orbitální části. Ono v něm není téměř žádný palivo totiž a slouží jenom proto, aby jsme ho zažehli a tím pádem ho jakoby otestovali, ale musíme ho testovat na oběžné dráze. Takže proto dál se omlouvám, jestli mám nějaký trošku špatný hlas, ale jsem malinko nachcípanej. No a jo, a ještě jsem chtěl říct, že je to video dvakrát rychlený, protože opět jsem natočil asi hodinu záznamů a tak jsem musel postříhat. Nebo teda postříhat, byly tam věci, které jsem zase tak nechtěl vynechávat, tady aspoň těch základních lodí. A tak, tady máme start, jak vidíte, máme tu dvě kapsle pro kerbíky, protože jak vidíte na oběžné dráze. Máme dalšího, pro kterého vlastně letíme. Je to hlavní účel mise a ty boostery jsou jenom, a ještě myslím další dva experimenty jsou jenom prostě jakoby navíc, aby ta mise víc vynesla. No, teď jsem to trošičku přestřelil. No. Říkal jsem, že nebudu lítat furt se stejným kosmonautem, samozřejmě jsem na to zapomněl do druhého dne. Zase jsem letěl s Gemini. Má tu smůlu, že asi jako dokud odejde na onen svět, tak asi bude lítat. Nebo já nevím. Pokusím se na to myslet, ale prostě. Tak když jsem tak přemýšlel, tak vlastně kdyby jsme tuhle raketu ještě malinko posílili, tak by jsme s ní mohli doletět možná i na měsíc. Teda doletět na měsíc můžeme i teď, že jo? Ale no, jako přistát, myslím, no. Tak jo. Očividně jsme na orbitě a jdem na testy teda. Vlastně na testy ne, pardon. Nejdřív se budeme přimíčovat s kermíkem a dejte mi moment, já se musím asi vysmrkat, nebo se tady asi zvenstu. Takže teď bych ještě něco řekl, než se přiblížíme k tomu kermíkovi, k tomu, jak se jmenuje, ty extraplanetary launchpad, což je, asi nebude takový, jak jsem se díval, takový problém, to nebude dostat tu plošinu na měsíc, protože je pravda, že ona váží asi 12 tun. A což je ještě docela málo na to, že na tom budou startovat nevím jak velké rakety, ale ona má vlastní pohon, pardon, teď jsem měl chviličku okno, má vlastní pohon a tím pádem to přistání zvládne prakticky samotná ta plošina. Takže jde o to jenom dopravit k tomu měsíci a zpomalit na nějakou slušnou rychlost, už to zvládnu sám. Takže bychom mohli docela brzo už začít kontrolovat aspoň ty menší lodě na měsíci, což by si to by obrovsky pomohlo, kdybychom tady tu loď, kterou skoro jsme startovali, s ní vystartovali na měsícu, jo, tak prostě jsme za vodou, jo, můžeme doletět prakticky na Dunu, jo, když tam hodíme a když upravíme místo podu s kermíkama, tam práskneme nějaký pardon, nějaký výzkumný nepilotovanou potvoru, která je mnohem lehčí než ten pod, tak jsme prostě až hloubu
Júlu nebo kde. Prostě. Plně bez problémů. Tak jak vidíte, už se docela přibližujem. Kdo si se mě v těch komentářích ptali, jak se to má dělat, takže prostě dokud nebudete mít nějaký ten... Budu muset to upravovat takhle pomocí nodu. A dokud nebudete mít některý z těch... Prostě jde o to, abyste byli tak 10 km od toho, jo, dostali se na nod. Teď vidíte, že já tím poletím tím nodem vlastně. To, co vám tam ukazuje, tak není to, jak prolítáte teď, ale jak budete prolítat při příštím oběhu. No, tady vidíte, že to mám docela daleko. Takže to tady trošku upravím a tím pádem se dostanu, já ten kratěžký zážeh 4-metrový a dostanu se 10 km od Kerbíka. No a pak už to nebudeme dělat tady přes tu mapu, nebo jak to říct, mapu, jako vesmírnou mapu, no. Jdeme tomu, ale pak se to musí dělat jinak. To řeknu hned za chviličku to. Se tam dostaneme, tak. Jo, ještě jsem tady upravil, je dobrý si dát tady ten, to je vlastně náklon vaší do oběžné dráhy určité druhé, to je inklinace vlastně, a vy se snažíte jí mít nulovou, protože když ji máte větší, tak vlastně v těch bodech, kde nemáte tady tu značku, v těch opačných vlastně, které jsou přesně ve prostřed mezi těmi značkami, můžete být díky té inklinaci třeba 20 km od toho vašeho sledovaného tělesa, přestože jste jakoby přímo ve stejné linii s ním, tak prostě letíte o 20 km jižněji a severněji. V ten moment, no. Takže ještě jeden oběh, doběhneme Kerbíka a bude to v klidu, jak vidíte, mi se to povedlo, možná, teď nevím, jestli musím ještě zažehávat, ale možná se mi to dokonce povedlo tak, že na ty 2 km jsem si mohl přepnout na Kerbíka a doletět s ním. Samozřejmě, když budete dokovat s lodí, tak je to trošku složitější, musíte se dostat na všichni, ale... Je to v pohodě, prostě jakmile se dostanete do tohohle bodu, tak už to zvládnete, prostě bude vám to chvíli trvat, ale... Doletíte k tomu, já když jsem to dělal prvně, tak jsem kolikrát prostě přeletěl a znovu přeletěl, jo. Ale pak se mi podařilo nějak zabrzdit a pomocí Arceus jsem to už doparkoval v dnešní době s takovou lehčí raketou. Už jsem schopen zaparkovat i prakticky bez Arceus, jenom když tam mám nějaký slušnější gyroskop. Prakticky jenom tím motorem, že se mi to dostatečně rychle otáčí, abych nenarazil do té lodě. No totiž ty RCSka mají nevýhodu, že když vás zatáčí a nejsou perfektně perfektně postavený vůči středu tyhle hmotnosti, tak vás vlastně jenom ne otočí, ale udají vám i nějakou rychlost, což gyroskop nemůže, že? Protože akce a reakce, takže vám nemůže gyroskop vlastně udělit rychlost, on vás jenom může natočit. Takže tak, no. A jak vidíte, už krásný Kerbík letí. Nejdřív jsem se bál, že jsem to trošičku přepískal, ale tak. Jinak pro další část videa, jo, je to už jenom jednou. Pro další část videa si všimněte, že Kerbík má nějakých 5 jednotek monopropelantů a v podu jejich 10, jen tak, abyste měli o tom ponětí. Já to asi řeknu ještě jednou, potom až to bude podstatný. Takže mise první byla splněná, jinak samozřejmě mají to docela dobře pošéfený, abyste si nepřepli na tohle Kerbíka a nejeli s ním, prakticky nepřistáli s ním, protože když nemáte deadly reentry, tak se to prakticky i dá, akorát byste museli nějak vyřešit to přistání, jo, prostě abyste nevystartovali z jednou lodí a nepřiletěli s tím Kerbíkem k ní, což je samozřejmě 100x jednodušší. No, jak se to jmenuje. A tak ten Kerbík nejde ze Tracking Station, jde vidět, ale nejde na něho přepnout. Takže vy k němu opravdu musíte přiletět a přepnout si na něho pomocí hranatých závorek. Nebo teda taky v českým je to dlouhý U s čárkou a závorka na český klávesnici, tak. Nastoupíme a hotovo. Můžeme udělat první stupeň, protože tam palivo, ale tak v tom poslední máme dostatek na neorbitování, stejně už nemáme nic jiného nemáme tady na práci na té orbitě, než udělat ještě těch pár testů. Tak nevím, co tady šaším. Jo, jak jste si mohli všimnout, tady motech mi začal fungovat. Nechápu, proč mi předtím nefungoval, ale
teďka funguje úplně bez problémů v pohodě, akorát že ho teďka nepoužívám, že na Manage Missions nepotřebuju a stejně by byl na hobec bez komunikační sítě. Tak, hodíme si Apple Apps dolů. Houby. Co je to? Jo, já vím, už tady šeším, protože ten Kirby byl ve výšce nějakých 100 km a ten booster musím testovat ve výšce nějakých 80, jo. Tak prosím vás, ještě jedna taktická pouzička. No a těch bude sice asi víc, ale prostě jinak bych to nechutně huhlal a to huhlám i takhle. No. Takže oddělujem a budem testovat ten booster. Fakt si mi to, já jsem byl proti té kariéře, ale fakt si mi to strašně, jako by strašně jsem si to oblíbil, protože v tom vidím takovou smysluplnost, když letíte na tu orbitu, vlastně sice tam letíte něco udělat, ale nemáte jeden úkol, máte jich třeba několik, uděláte ty experimenty, pak se vrátíte tak, jak se to dělá ve skutečnosti, že protože oni tam letíte jenom proto, aby se jim tomu zdokovali z ISS. Vlastně, teda buď to tam, buď se jenom zdokují a dovezou tam zásoby, ale druhá možnost je, proč tam jezdili raketoplány, takže i tam pozeli nějaké experimenty a tak. To už i teď vlastně, teď kecám pát přes devátý, pardon. Tak vidíte, toto nevím, proč jsem to tak nechudně předimenzoval. Vlastně vím, chápu, já nemám menší motory. Takže, tady vidíte i jak se používá, jinak kdo by nevěděl, kdo by si chtěl instalovat ty aerial shoots. Tak mě to chvilku trochu mátlo, protože hodně vysvětloval, že tam se dá nastavit, z čeho jsou, jinak tady se dá nastavit, jo, to jsem vám ještě neříkal, ho tuším taky ne, se dá nastavit, z jakého materiálu jsou, to znamená, tam myslím bavlna, hedvábí a nylon, samozřejmě se od toho odvíjí hmotnost, jo, tak blablabla, jo, můžete si nastavit, jakou rychlostí chcete dosadat úplně všecko, no. Akorát kdo by nevěděl, kde se to dělá, tak vy si to atačnete na loď, pak si přepnete, jak kdybyste chtěli upravovat Action Group, jo, to znamená, to je takový ten, tuším ty skřížený nějaký klíče, nebo co to je, a kliknete na ty padáky. Máte tam potom úplně všecko, vlastně vy to sice nastavíte na jeden, ale pak tam máte i čudlík, který, jak je to copy to, teď to nemůžu přečíst, co tam, count parts, myslím tam je, to nemůžu přečíst, v té countage, a tím si to skopírujete to nastavení úplně na všechny, jo, zadáte tam, že musíte tam zadat jako jakou rychlostí chcete dosedat, kolik těch padáků máte na lodi a tak dále, ono to potom vypočítá jejich nutnou plochu a tak. A ještě jsem nezjistil, jak to Hog dělá s tím postupným bržděním, jak vypadne ten jeden padáček a pak ten druhý, ale to se taky dořeší. Nevím, jestli to má udělaný, že tam má dva, nebo jestli je na to speciální part, který ještě nemá odemčený, nevím, uvidím. Tak, nevíte, už to na přistání. No a pak samozřejmě nefungují tak. Já jsem si taky myslel, že se prostě jakmile je vytáhnete, nebo jakmile prostě vstoupit do atmosféry a splní to ty data, které si tam nastavíte, to znamená, že je tu 19 nebo tady 13 km výšky, jo, musíte klesat, tak. Tak to vyhodí ty padáky a jo, a normálně dosednete. No, jenže to se nestane, protože vy máte dvě možnosti. Buď si to budete regulovat sami, to znamená, jakmile klasicky, jako normální, jakmile vystřelíte, tak se vy deploynou. Nejde to tak, jak u těch normálních, to je pravda, že je deploynete teďka ve vesmíru a oni se vám dole otevřou, oni jdou deploynout jenom když už jsou v atmosféře tady tyhle. A nebo si tam, jak jste viděli, dám arm parachute, to znamená, že je připravený a jakmile se to splní, jakmile se splní ty data, teda ty podmínky, znamená, že klesáme, že jsem ve výšce 13 km, tak se otevřou. A tady uvidíte krásné přistání z kabiny, z Kirbyho pohledu, jo. Trošku mě to zlobí, nevím proč se mi začíná roztáčet ten pod, když vypnu RCS, teda RCS SAS. A teď jsem se docela zděsil, co se to ke mně přibližuje, protože dívejte, vidíte, není nikde nic vidět a přitom tady furt mám tady ten nesmysl. Ale to je fuk, v celku. A jinak tady tohle, že tam, vám tam zůstává tady ten nesmysl, je docela dobrý, když dokujete k lodí a chcete to udělat jakoby jo, reálně. Že spodu,
tak je to taky trošku cheat, protože se vám to ukazuje. Ukazuje se vám vlastně ta směr na tu loď, jo. Takže vlastně se nemusíte orientovat jenom podle nápolu, ale i podle toho si to můžete kontrolovat, jak daleko jste vlastně podle nápolu, my zjistíte, jak daleko jste. Takže to chce spíš nějaký kamery a tak. Já se možná na nic toho nechci se moc podobat Holkovi, ale možná si ty reální kokpity nainstaluju, protože bych docela rád zkusil nějakou misi, která bude opravdu manažovaná jen z toho podu. No jak vidíte, padáky zapůsobily úplně bez problémů. Možná si zkusím ještě, možná by šlo nastavit, jak tam máte ty dvě tabulky, že když bych dokoval, že bych si tam hodil ještě jednu, která by mi ukazovala, jak daleko jsem od cíle a tak, ale lepší by to bylo s těma specializovanýma těmahle, jak se to jmenuje, specializovanýma sakra kokpitama, já za to odsum plně zblblej, prostě to je hrozný 4 okna za jeden díl, no. Tak, krásný přistání, docela mě zblblo, právě chtěl jsem to jako celý končit v kokpitu, ale docela mě zblblo, že to furt nechtěl zastavit. Jsem nechápal proč, jo. A hádejte proč, no samozřejmě jsme byli na vidě. Tady vidíte, co jsme si vyzkoumali. Samozřejmě kvůli laboratoři, máme tam taky solární panely a hard disk na data, což vlastně nám pomáhá. Tady je tuším omezená kapacita, co se týče dat na do kabiny, takže jenom několik těch jednotek a pak nazdar. Takže když přijedete třeba s nějakým něčím, co obletí nejdřív dunu, pak to letí na jůl a pak se to vrátí na zem, jo, je to nepilotovaný, tak prostě byste museli na třikrát odvážet tu jedu. Sice to teďka moc nepotřebuju, ale tak nevěděl jsem přesně na co to je, jestli nahoru. Takže tohle už je další loď, která má, jak vidíte, trošku má infantilní špičku, infantilní ne, to je kravina, infantilní je zdětštila, ale takovou debilní špičku, jo, to je zase kvůli testu, protože mám otestovat ten motor a potřebuji ho vyzkoušet prostě až na Escape Orbit of Kerbin. Neboli jak to přeložit do češtiny, já nevím, na únikové orbitě. A jo, opět je to dvakrát zrychlení, pardon, to bych vám mohl říkat, že je ty zrychlení. Na únikové orbitě, takže vidíte, že ta raketa je docela silná a bude sranda, no. Takže jak vidíte, zase Jebediach, já furt říkám, takže jak vidíte, no. Takže jak vidíte, Jebediach to pořád je. Pořád jsem ho nevyměnil za jinýho Kerbíka. Už se docela bojím, že o něho přijdem, takže radši bych začal lítat s jinýma kerbíkama, protože to asi smůl, když uděláte 20 misí z jedním. Ale myslím si, že jakmile uděláme tu nějakou základnu na měsíci, takže ho jmenujeme jejím jakoby, hlavním členem tamnějšího letového střediska. To znamená, že to bude trčet jak blb. A to je jedno. Nevím, furt jsem nesprovozil tu taktiku life support, netuším, co to blbne. Ale zjistil jsem, co to kazí, právě ty extraplanetary launchpads, oni používají vlastně jakoby textury a všechno z taktiky life supportu na ty kontejnery, který na rudu a tak. Jakmile to tam dám, tak se to zblbne, ale jelikož prakticky největší změna v tomto modpacku oproti tomu prvnímu je ten extraplanetary launchpad, tak si trošku nemůžu. Jak vidíte, hodlám využít gravitačního praku měsíce, protože kdybych chtěl na Escape Orbit přímo zážehem, tak potřebuji, dejme tomu, nějakých 1200 metrů za sekundu, takhle jich 400 ušetřím, což je jako docela fest. Když si vezmete, že v celých stupních máte, dejme tomu, 1500, takže když už šetříte prakticky jednu třetinu stupně, tak je to docela dobrý. Teď se to snažím ještě tak nějak pošefit, abych proletěl vlastně okolo měsíce ve velké i malé vzdálenosti, pobral tam data a pak vlastně vyletěl na
vnější, abych měl dráhu. Vlastně cílem této mise hlavním, vedlejším byly i nějaké ty úkoly, které jsem přijal hlavně pro to, abych si vydělal na tu misi. Ale hlavním úkolem bylo vlastně pozbírat data do vědeckých přístrojů, či EVA, a který už jsme měli, teda ne z měsíce, ale ze země, takže z nízké oběžné dráhy Kerbinus, vysoké oběžné dráhy Kerbinus, vysoké oběžné dráhy měsíce a nízké oběžné dráhy měsíce. A zároveň splnit části úkolu Explore the Moon, jinak řečeno dostali se na orbitu Moonu a odešli vědecká data z orbity měsíce. Tak, teď nevím, co jsem tu všašil, no, už pojďme na ten měsíc. Co blbnu, já zkouším si jak. Velký delta bych budu potřebovat na... potom na návrat na Kerbin, zjistil jsem, že je docela nehodně velký, ale tak... Tak co? Takže tady nějaký experimenty, jak vidíte, ještě jsme tu samozřejmě neexperimentovali, jo. Dostaneme z toho videa jak prase, něco si odemčeme krásného, ale už nevím co, myslím, že už jsem si nic neodemkl, takže si to odemčeme v příštím díle. Je to teda jakože docela hardcore s těma cenama těch součástek, jako myslím, z jejich výzkumní cenou, protože že jo, zaplatíte science a teď ještě musíte za každou zaplatit nějaký peníze, které nejsou malý zrovna. Hlavně u těch nemodovaných složek, u těch modovaných většinou nejsou tak až astronomický, ale u některých tým to dokonce nefunguje, mají je za nula. Ale většinou jsou obrovsky veliký, tak co jsem tady teďka prováděl, tak bylo vlastně... Ne, to bylo jenom EVA, pardon. Ještě jsem neprováděl sběr dat z těch kontejnerů, to udělám až tady později. Tak, pardon, zase další taktická pauza. Tak, já doufám, že omluvíte tyto mé pauzy. Tak, jinak taková zajímavost, byl jsem v Brně na Hvězdárně, docela pěkný, byli jsme tam večer, takže jako, no, no to nejdřív vypadalo, že nakonec na Hvězdárnu vůbec nepůjdem, protože bylo hnusně, ale tak k večeru se to trošku spravilo, takže jsme pozorovali jakousi hvězdu, která se tam ukázala, docela pěkný, vemte si, když máte dalekohled nějakým, já nevím, kolikrát to mělo, ale nechutně velkým zvětšením. Jsou fakt krásně velké věci vidět, docela mě mrzlo, měli jsme naplánovaný měsíc, ale ten nebyl vidět a zase jsme tam, já jsem se musel vrátit domů, že? Takže jsme tam nemohli být do půlnoci, ale i tak to byl prima zážitek. Tak, tady vidíte vlastně, přesto, že se chci dostat na oběžnou dráhu, teda mimo, nebo trajektorii mimo, která mě dovede mimo oběžnou dráhu Kerbinu, tak zastavuju na měsíci, nebo spomaluji na měsíci, abych získal vlastně, abych mohl udělat Explore the Moon, jo, takže teď mám nějaký science data, zeberem je, nevím, proč mi to předtím nefungovalo, předtím mi to trošičku blblo, v tomhle, když jsem to zkoušel, tak, tady tu kariéru, že jo, jsem předtím nejdřív zkoušel, než jsem to začal natáčet, a dostal jsem se právě k tomu Explore the Moon, docela mi to blblo, protože jsem, já jsem proletěl, nejdřív jenom proletěl kolem měsíce, já jsem sbíral data. A pak teprve jsem začal dělat Explore the Moon. A teď mi to začalo blbnout, že když to získalo jenom těch 0,001 vědy, tak se mi to nehodlalo splnění toho úkolu, takže jako jakýsi divný, ale tady už to fungovalo bez problému. Pardon. Tak, teďka jdeme teda na experimenty, jo. Nejdřív, já jsem se teďka tady trošku, jsem to podělal, protože to je ta LV909 a já mám testovat LV4, teď nevím, jestli 55 nebo 45. Jo, nejdřív jsem tady testoval Separatron nebo Fligatron, nebo nevím, co to bylo. A ten jsem, pak teda ještě musím, že jo, teď mi došlo, nejdřív si tu plánu zážeh, že a teď mi teprve došlo, že si tam nejdřív nějak, že si tam nějak... Já jsem vlastně to zamotal, pardon. Že tam vlastně ten motor mám vepředu, ten, který mám zkoušet, že, ta, že je to ten veliký, který jsem tam vlastně vezl na špici, jak to atlapnul. Samozřejmě zkoušet ten decoupler, který je pod ním, že jo. Jak bych ho tam nedával a vezl ho zpátky, protože decoupler je docela těžký, takže... Proč ho zbytečně víc, že?
Tak teďka krásný zážitek, jak vidíte, prostě úplně v pohodě, ale teď najednou ho, nedělej to, nedělej. Teď jsem si vlastně všiml toho motoru a jdem to vyzkoušet. Nevím, jak se tam to, ne, vlastně vůbec tady, ne, ne, nic dobrý. Když jsem měl ten graf, mě strašně udivilo, když jsem měl v tom posledním letu ty LV909 testovat a dal jsem mi tak debilně na bok přes ty mini decouplery, že to vlastně do toho šlo nějak palivo, nechápu čím, protože na mini decoupleru je napsaný no fuel crossfit, takže netuším, jak se to tam povedlo. No. Nyní už zážeh, který nás dostane. To je trošku jsem se lekl, že se něco pokazilo a pak jsem si uvědomil, že jsem vlastně ten motor vypl. Takže to dokonec dopadlo úplně v pohodě. Trošku jsem to neudělal správně ten, ale proč ne? Tady mi zase došlo, že jsem udělal kretensky, že jsem to neopravil hned na apoapsis, ale až tady u měsíc, takže to stálo zase nějakých 90 delta ví nebo kolik, což není zrovna příjemný, když jich mám dva raketě malinko jenom už, ale tak. Tak co, no, dostane se na takovou slušnou oběžnou dráhu docela. Tak to jsem tak řík, pardon. A vracíme se na ten měsíc hlavně proto, že jestli jste si všimli, při cestě tam jsem sice sbíral data 30 km nad měsícem, ale toto neuznává jako near, tohle to neuznává jako blízko měsíce, takže jsme se museli vrátit při cestě zpátky. A navíc nás to hodilo na takovou docela výhodnou oběžnou dráhu, která má periapsis docela blízko, která má docela velký rozdíl apoapsis a periapsis, a periapsis má docela blízko vlastně atmosféry, jako relativně na to, jak daleko apoapsis. Takže to bylo nakonec docela výhodný, protože nám to zase ušetřilo delta ví, když doletíte na to apoapsis, a tak to jde strašně rychle tady. Takhle, takže nakonec to byl zase dobrý tah použít ten měsíc jako upravovač oběžné dráhy. Tak tady myslím, budeme dělat překládku těch dát vlastně z těch vědeckých přístrojů. A zase mně se strašně líbí ten průlet toho krbíka, když se ten krbík tam vznáší vedle té lodě a letíte prostě, dejme tomu 3 km nad povrchem, tak to vypadá hrozně parádně. Mně se to teda osobně hodně líbí. Tak. Teď nevím, co jsem tady šašil, proč jsem nedal rovnou discard, nebo prostě zrušit experiment. No. A co to tady šaším? Nevím. Letíme na orbitu Země. Uvidíte, bude fakt sranda. Tak tady máme vlastně ještě kerbíka, budeme dělat EVA a já si asi dám další taktickou pauzu. Fakt to nejde, jinak by jste nerozuměli ani slovo. Tak jo. Takže jo, vlastně jo, říkal jsem to správně, takže teďka pobereme nějaký ty data, aby jsme to mohli odhodit za chviličku vlastně, protože už to nám prakticky ničemu nebude ten stupeň. A tak no. K Vánocům chystáme s holkem takové menší překvapení, řeknu vám překvapení, víc vám neřeknu, protože jsem i holkovi zakázal o tom mluvit. A nevmlátíte to z nás. Můžete se těšit, ale bude to, pokud se to povede, bude to prima. Samozřejmě nemyslím tu soutěž, ta už je jo, veřejná. A tyjo, já jsem tady něco chtěl říct. No, to je jedno. Takže tak, no. Tak, zážeh na přistání. Můžete si všimnout, že vlastně nepoužívám moc tu mapu při tom zážehu. Tak, jak jsem používal dřív. Protože, no teď to přesně obráceně dobře, používám mapu, ale nepoužívám vlastně najíždění na to apoapsis, protože mám ten Prima mod, který mi ukazuje ty apoapsis a periapsis tam, že jo. Takže je to naprosto v celku, mě to strašně vyhovuje, to prostě must have, to je nejlepší věc, strašně to pomáhá, nemusíte furt překlikávat jak blbci. Tak jo. Tak teďka vlastně ještě trošku jsem to přepísk, nechci s tím z takové vzdálenosti vstupovat do prakticky na nulovou vlastně, s nulovým periapsis, protože by to byla tak trošku sebevražda a teď
jsem udělal pěknou chybu. Teda to, že jsem arnul parašut, to ne, ale brzyčko jsem udělal obrovskou chybu, která mě málem stala prakticky celou tuto misi, protože bych zůstala na oběžné dráze. Neštěstí jsem to. Takže samozřejmě jsem spustil decoupler a decoupler má nějakou sílu, že? A pokud máte pod ováze tunu a druhou půlku ováze 5 tun, tak to asi neodhodí od spodu ten spodek, ale pod od spodku. Tím pádem já teďka nic netužíce. Pěkně se nasměruju na vstup do atmosféry. A zdá se, že bude krásný záběr z kabiny, tak to teďka zrychlím a čekám, až se dotknu atmosféry a hodí se mi to na vlastně na ty jenom na 4x. Já si říkám, co to se kraje, jo, proč to jako tak hodně. Ani jsem si nevšiml, že se mi vlastně už snižuje rychlost, jo, to jsem si vůbec nevšiml. Ale to je celku jedno. Připadá mi zatím nejde tak dlouho. Jo. Co se to se kraje děje? Co to je? Co to se kraje? Teď si říkám, kurně, jak to, že jsem to přeletěl. A teď zjistím prostě, jak sakra periapsis někde úplně, teda ano, periapsis úplně někde předtím. Takže jsem to vyřešil nakonec jinak. Vlastně teď jsem to až zjistil, jo, takže ještě další debil jinak, že jsem obletěl jsem celou oběžnou dráhu. Tak pokusil jsem se s tím nic udělat, zase přiletěl až k tomu, takže tady vlastně to moc nezměním. No, teď už to zase není dvakrát zrychlené, já to snad poznáte, ne? Podle toho, že když to je zrychlený, tak to nemá lag, když není to má lag, jak jsem měl, protože hraju na 15 fps, což je vidět. Tak a co já jsem se rozhodl? Udělat to jako v parádním hollywoodském filmu, jenže mi to tak trošku neklapne, ale to je jedno. Co tady s tím deším, jo, vlastně ještě jsem musel nasměrovat, že jo, abych věděl, tak jsem si musel nasměrovat na, jakoby na brzdící manévr, jak kdybych měl trysku, a trysku dodá samozřejmě Kerbiko jetpack, takže to jsem viděl na to, a s tím teďka momentem, v tomto momentě, když jsem to dáčil, tak mě to vlastně napadlo jako poslední spása, nevěděl jsem vůbec, jestli to bude fungovat, ale pak jsem zjistil, že toto zatlačím a fakt to funguje, sice mizerně pomalu, ale funguje. Takže jsem z toho měl docela Vánoce, což je nepřijde vlastně, nevím, teď si tapám nějakých 400 science, nebo kolik, což je docela hodně. Takže jsem z toho měl docela Vánoce, že o to nepřijde, ale ty Vánoce mi brzo přešly, když jsem zjistil, jak pomalu to vlastně snižuje tu periapsis ten Kirby. Takže to prostě by takhle nešlo. Takže jsem se rozhodl, že vlastně uděláme ještě další oblet a v APOP si to zkusíme změnit, protože tam bude samozřejmě menší tah dávat mnohem větší změnu. Tak taky jsem docela zariskoval, nebo nezariskoval, ale musel jsem si dávat velký bacha, abych v tom 14. zrychlení nevyplýtval všechno palivo. Tak a tady máme střih, protože jsem se ještě pokoušel o jiné možnosti, jak to udělat, ale nepomohlo vůbec nic, ještě jsem si říkal, a jsem uvažoval, prostě jsem tam dělal blbce, šašel jsem tam, zkoušel jsem to nějak hýrat s tím Kirbykem a nic nepomohlo, takže tady uděláme průlet atmosférou, že jo, protože sice už on nám to trošičku snížil ten Kirbyk, ale ne natolik, aby nás to zastavilo, nevyletěli jsme zase na orbitu. Takhle bychom tady, teď už bychom dopadli, ale asi po 20 obězí, tím pádem proč v té apoapsis neudělat ještě jeden malý zážih, když na to ten Kirbyk má monopropelát, i kdyby to bylo reálný, jo, protože on má 5 v jetpacku a 10 je v tomhle, 10 je v modulu, tím pádem máte 15 monopropelátů, to znamená 3 výstupy, kdy to plně vyčerpáte, já jsem s tím měl jeden, že? Vlastně 2, jo, ale i tak ten jeden mi furt zbývá. Je pravda, že v tom druhým jsem taky téměř vyčerpal, jak jsem tam šašil, snažil se. Tak. Takže máme vlastně ten poslední záchranák, kdyby to bylo v reálu, ale tak v reálu bychom asi tohle nemohli provádět, protože to by trošku neklapilo, i když z fyzikálního hlediska by to klapnout mohlo, ale nevím. Nerad bych se dostal do takové situace, ale tak
Asi by to šlo. Ale museli byste mít dostatečně paliva pro ty, což nemáte ve skutečnosti. Nevím, můžu vám to, jestli chcete, tam napište do komentářů, můžu vám to nějak vypočítat. Jak by to šlo ve reálu a hlavně by byl problém, že ale prostě tam máte ty stabilizace, to a SAS, takže v reálu se to jmenuje jinak, ale to je jedno. Jo, mimochodem někdo po mně chtěl úplně pod prvním videem, abych udělal tutoriál na SAS. Já nevím, jestli tam tomu člověku vám vypsat do toho videa zdrojový kód toho programu. Prostě to je jenom program nahraný do palubního počítače, který ovládá ty gyrostaty a takové věci. Jo? Určuje polohu, vlastně používá gyroskopu k určení polohy, teda k určení změny, jo. A prostě je to jenom program do počítače, jo. Když to nechápu, jak na to mám dělat tutoriál, nevím, jestli vás mám učit to programovat, nebo já nevím. Prostě SAS není žádná součástka, to nijak nefunguje, nebo tady nějak to funguje, ale v rámci 0.1, což vám vysvětlovat nebudu, i kdybych chtěl, protože to bych stejně jenom četl od někud nějaké Wikipedie nebo tak. Že tomu moc nerozumím, i když jako v jednoduchým zdrojovým kódu jsou mi hrabat, ale tak prostě věci jsi jako zase zbláznili. Tak, teď jsem se docela díval, protože mi to tak nechutně točí a kdo by nevěděl, u koho by to zajímalo, tak je to proto, že tam máme ten Fligatron, nebo Separatron, nevím co to je. A ten nám samozřejmě na jedné straně té lodi dělá větší odpor, takže tím se docela že nezhořel, ale zase máme docela nízký úhel vstupu do atmosféry a to není zrovna ideální, toto šílené točení se. Tak. Jak vidíte, jsme nějakých, já nevím, ono se to strašně debilně si z přístrojů čte a já tady nevidím na ty údaje, co tam jsou nahoře, pardon, nebo se nemůžu říct, jak jsme vysoko. Každopádně máme rychlost docela vysokou, což jako není zrovna ideální, ale jak vidíte, hýče je úplně za vodou zatím. No, až si to bude, až budeme padat kolmo a dejme tomu od júlu, tak už to taková srana nebude a budeme tam muset dávat nejspíš i aditivní a tak. Tak cože? Protože on tady hýčil vlastně jako potřebujete ho, zhořeli byste bez něj, ale tady při tom jemným vstupu to vlastně jde docela v pohodě. Tak jak vidíte, paráky se otevřely, nebo nevidíte, vidíte jenom neotevřeli. Aha, tak až teď, pardon. Když jsme takový velký tření v atmosféru, omlouvám se. Trošku se ukecal kraviny. No a výborně přistáváme na vodu, což je samozřejmě daleko bezpečnější sféra na aerospace. To funguje tak, že když dopadáte na vodu, tak vás ta voda samozřejmě stlumí, je to prostě je to lepší. Tak jak v reálu. Protože přistávat na pevnou zemi je docela šlubka pro ty kosmonauty. Jo, to bych si mohl taky zjistit, jaký je rozdíl mezi kosmonautem a astronautem. To bych mohl zjistit, protože furt to plantám a rozhodně vím, že to není to též, to jsem si 100% jist. Tak jo, jak vidíte, krásně přistáváme, nemáme nejmenší problémy, že otvírá se nám opadák, takže tato mise byla úspěšná. Já vám moc děkuji za shlédnutí. Doufám, že se vám to video líbilo. Budu rád, pokud mi dáte nějaký komentář pěkný, poradíte co a jak a pokud opakuju to znovu, protože už zase nemám co natáčet, tak pokud chcete další, jak to funguje, tak mi napište jedno, jestli pod toto video nebo pod video, pod poslední video, jak to funguje, a napište mi, co byste chtěli dál. Takže, my se dáme, kdo by nevěděl, tak na té spodním pravém budíku vidíte přesnou výšku nad zemí, ne nad nulovou nad hladinou moře, nad zemí. Tady je to teda hladina moře, ale když přistáváte nahoře na nějakém kopci, tak je to opravdu povrch kerbinu, což je dobrý, což vám vlastně ten budík, který tam máte běžně nahoře, že jo, ten vám ukazuje vždycky od nuly. Tak jo, takže děkuji vám za shlédnutí a ale.